Ty to pojď sem. Inferno, zase to všechno challenge! Teď máte ten řev, po kterým jste toužili celou dobu. Tak jste se dočkali. Je tu nová challenge. A tyhle epický proslovy vždycky na začátku, ty jsou úplně. Zdravím všechny, moje jméno Yogi a já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát tady máme další challenge. A dnešní challenge bude trošku cringy, protože je to Royal Giant challenge, jak jste si mohli všimnout z miniatury. Bude to strašná prča. Těším se na to, uvidíme, jak mi to půjde, ale ještě než začneme, tak tady pro Royal Giant a zkuste nakoubat 5000 lajků. Zatím jste ještě snad nikdy nesklamali. Vždycky tu hranici úplně rozbijete, tak to rozbijte i dneska a my jdeme na video. Je to snad poprvý, minimálně poprvý o prázdninách, co jsem si vzpomněl, si říct o tu hranici lajkovou, protože vždycky to dotáčím až na konci videa a strašně se to snažím odfejkovat, aby to vypadalo tak, že jsem to točil na tom začátku, ale vždycky to točím až na konci, takže dneska jsem to stihl a vzpomněl jsem si. Super. Máme tady nějaké čestky, co by to bylo za video bez nějakých čestek, takže netopíři Hillspell, raketka Archerky a Epic dokonce jeden Lightning, jeden Lightning z Nesta. Takže ještě 99 Lightningu a Lightning může jít na 7. level. To je super. Tady jsme trolili s Petklem na jeho streamu, takže tady mám nějaký úplně strašně cringy deck. Tadle to je taky strašný, tady to je taky strašný. Nevím, proč si vybírám deck, stejně si ho tam vlastně budu stavit. Jenomže je tu jeden velký problém. Dámy a pánové, podívejte se na moje úžasné čestky. To není až takový problém, ty čestky jsou fakt úžasný. Máme tady Magical čestku, Gold čestku. Teďka vám sem hodím screenshot ze Stats Royale, ještě mi tam přijde Giant čestka a Magical čestka, na to se těším úplně nejvíc, bude to obrovský unboxing, obrovský clickbait, znáte mě. Teď mi přišla ještě Epic čestka, tý se musím zbavit, musím uvolnit místo pro jednu z těch dalších čestek. Ale, koukám, že Clan čestka bude taky brzo, takže na to si taky asi nechám na otevíračku. Ale abych se dostal k Royal Giant Challenge, musím otevřít Giant čestku, ještě z 2v2 7 Dead Challenge. Takže, hype Epic, otevírám Giant čestku. Ten new event se mi tam nelíbí, to by mohlo jít pryč. 860 goldů, 62 betů, jeden giant skeleton. Jo, 166 spear goblinů a 58 goblin hatů. Byl tam epic, tak už jsem si říkal, kámo, legenda tam bude úplně jasná. Nebyla, každopádně nebyla to úplně nejhorší šestka. Teď přijde ta špatná šestka, máme tady 9 výher. 9 složitých výher v nějaký složitý challenge, ok? A máme tady 1100 goldů a 50 karet. Tak co padne? 11 goldů, 12 goblin gangů, 32 betů, 5 healů a 1 balón. To byl unboxing jako kráva. Máme tady Royal Giant Challenge. Koukám, že můžu vyhrát Royal Gianta. Takže už mám úplně představu o tom, jak udělám miniaturu. Všude budou Royal Gianti. O můj bože, vstup 10 gemů a teď jenom si postavit nějaký cringe deck. To bude velmi snadný. Dámy a páni, základ, když už je to ten cringe deck, teď bych to přepsal na cancer deck, když už je to ten rakovinotvorný deck, tak si vezmeme Exíka, vezmeme si Tornado, vezmeme si Goblin Gang, vezmeme si Skeleton Army, vezmeme si Valkyrie, to je strašný ty vole, vezmeme si Elite Barbary a Ice Spiritku, to nemůžu. Místo Elite Barbarů vezmu Zep, ať ten deck není tak drahej. S tímhle deckem už se dá sakra něco dělat. Bez zesrady, teď jsem ho vymyslel, teď vůbec nevím, jak bude fungovat, ale hraje se na 6 výher. Což ani to video by nemuselo být tak dlouhý. Nemuselo by mít půl hodiny, ale bude mít třeba jenom 20 minut, 25 minut. Tak jo, hrajeme proti hráči, který se jmenuje Unai. Uvidíme, jak se bude dařit jemu, vůbec nic nevím. Mimochodem, když už si takhle tady hezky povídáme, za mnou je nový pozadí, rozhodně mi napište, jak se vám líbí. Úplně jsem si tady trošku přestavil pokojíček. Room tour nemám nějak v plánu, když už tak by to bylo studio tour, mám tady jenom stůl a na něm mám dva monitory, by the way, koupil jsem si monitor, takže díky YouTube money, jo. Dlužím vám za to strašně velký díky, mimochodem, peníze, které posíláte na donaty, takže streamy a tak, ty pochopitelně šetřím opravdu na ten mikrofon, za to si nekoupím nic jiného, to se nemusíte bát. On má taky Valkyry. Tak tady ten deck bude hodně, hodně problémový. Ta pipka mi hituje i towerku. Ta pipka mi hituje i towerku. Do prčic.
Tornádo jsem neukázal, neukázal jsem Exíka, takže se tím potom vystartujeme. Tady na tohle, na tohle týpka. Ale on hraje fakt dobrý deck. To je blbý. Doufám, že nehraje Lock nebo něco takového. Ten bych si tam mohl dát já místo Zepu, když to mám i na Inferno, že jo. Takže nic nic nebude. Teď půjde Royal Gianta. OK, nešel Royal Gianta. Tak ho půjdu já. Goblin Gang tam hodil. Tak Exeek Tornado bude fungovat. A už funguje. Úžasný je, že jsem opravdu zvolil kombo Skeleton Army Goblin Gang. Lidi, co mají Lock nebo Zep, to většinou vyplácají na tuhle, na jedno z těch karet. A potom, když tam hodím tu druhou, buď teda tu Skeleton Army nebo Goblin Gang, tak potom neví, co dělat. A je to úplně úžasný, úžasný. Distractli jsme i Minera. Teď jenom jeho velký jde. 40 vteřin do konce. A on půjde Royal Giant a ten jeho Royal Giant mě už zničí. Takže další taková věc, kterou bych si měl ohlídat, je, aby se mi nedostal na towerku s těma jeho věcma. Tak, šup, šup, šup. Ty hajzle. Ty seš hajzl. Ty seš hajzl, ty seš hajzl, ty seš hajzl. Šup kanon pryč, pryč kanon. On si... Ty vole. Tak teď, abych to procyklil. OK, battle ještě nekončí. Battle ještě nekončí, dámy a páni. Cože? Co? Co to bylo? Co to bylo? On mě doničil tím minerem. Já se na to koukat nechci, ale rozhodně děláme změnu. Chci se to tady spell nějaký silnější. Potřebujeme lightning a dám ho místo... Já dám místo Valkyrie. Zkusíme to, potřebujeme spell do tohohle deku. Proto jsem prohrál, chápete? A jestli prohraju třeba 0-3 nebo něco takového, tak to svedeme na to, že hraju proti Royal Giant hráčům. A ty opravdu extrémně nenávidím. Takže už jsem si sehnal i výmluvu, je to dobrý. Teď se mi hodí ten spell, podívejte se. Sledujte to, sledujte to. Teď bych tam mohl poslat Goblin Gang, protože si vyplácal Lock. Takhle se to hraje, dámy a páni. Super, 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 ještě Goblin Gang mu tam pak bude. OK, Goblin Gang toho neudělal tolik, jak jsem si myslel. Ale dobrý. Víme, že má Inferno, víme, že má Wizarda. Lock. Hog Ridera. Dobrý. To tornádo bylo dobrý, ten Exeek už tak dobrý nebyl, ten Goblin Gang tam udělal docela paseku. Ale naštěstí... Tak ten si mohl ještě seknout teda, tak to bude blbý. Naštěstí to aktivoval teda tu King Towerku. Může ta Ice Spiritka skočit. Blbka. Blbka. Blbka! Co můžu udělat teďka? On to skarmy by to zničil stejně, že jo? Royal Giant si dal ránu? OK. OK. Tak přes Exeeka neprojde už vůbec nic tady. Ten jeho si dal snad jenom... To bylo skvělý counterovat toho Exeeka s karmou. To musím říct, co se povedlo. Tower down. Teď jde o to, jestli já dokážu udefendit tuhle stranu. Jestli to... On má Lock, že jo? To asi nedokážu. Tak to sakra nedokážu. Teď jestli půjde Royal Giant, tak to za těch 13 vteřin stihne. Ale on, ne, on to nestihne. Já jsem to fakt udefendil, dámy a páni. Pokud neukáže nějaký spell, to nemůže stihnout. Good game. Yes. Nestíhá, dobrý. Kdyby tam hodil toho Royal Giant, myslím si, že ty dvě rány by si tam snad i dal. Nevím, jestli bych to dokázal udefendit, takže myslím si, že tohle zahrál docela špatně. První výhra v Royal Giant Challenge. Moje pocity úplně... Vůbec na sebe nejsem hrdej. Mně je to vlastně i nějak jedno, protože tohle je asi nejvíc špatná challenge zatím v Royalku. OK. Pokračujeme. Nějaký znak? Nevím, co je úplně tohle. Samozřejmě, buď to může být Vietnam, buď... No, to asi nevím. Já zase řeknu nějakou kravinu a vy se mi vysmějete v komentářích. Buď to může být Vietnamec, nebo Číňan, nebo Japonec, nebo...
Nebo nějaký prostě Aziat nějaký, ok? Víc se do toho zamotávat nebudu. Tady si vyplácal tohle. Jestli má log, tak se poseru, má šípy, výborně. Zkusíme to takhle. Elektrovizarda distraktneme snadnějiš, než toho regulárního vizarda, co se mi nepovedlo v minulý hře. Jo, dobrý. Tak, dva hity si dal na exíka, je to dobrý. Princezna. Jakože sorry, ale doufal jsem, že to zvládne. Dobrý. Dobrý. Jsem totiž čekal, že tam hodí ty gobliny, hodili tam už i minule, takže to se povedlo. Nejhorší je, že teďka nemám absolutně vůbec nic z tého Royal Genta. On má šípy a on má i log. Hodil je tak pozdě a tak blbě, že mu byli úplně k hovnu. Díky bohu! Díky bohu, že je tak špatný. Teď hodí elektrovizarda, nehodil. Zepnu mu ty gobliny. Royal Gent si díky tomu dá tak o 3 rány navíc. Ještě teďka kde si dal? Nedal, dobrý. Tohle už jsme se teďka dostali do Lightning Spell Range. Jestli teďka hodí něco, tak se poseru. Nějaký log, dobrý. Ještě lepší log, kamaráde. Tak to se povedlo. Jdeme na druhou stranu, tady tu levou mu klidně nechám, protože vím, že toho Royal, toho, že mi všechno může vykantrovat, má na mě spely. Takže mu tu stranu nechám a jdu mu zničit další stranu. Společně s Tornádem a Lightningem by jsem to měl zvládnout. A teďka nebude vědět, co má defendit. Vidíte. Zkusím poslat dalšího Royal Genta. A myslím si, že tohle to už stačí na to, abych mu to zničil úplně snadno. On měl graveyard. Tak to je hodně silná kombinace. To je hodně silná kombinace hrát graveyard společně s Royal Gentem. Zkusit to Mimochodem zjistil jsem, že jsem, co jsem se koukal i na minulý video z Royalka, tak jsem zjistil, že jsem sakra tichej. Jsou i časy, kdy řvu jak něco, ale to jedině, když prohrávám. Jsme na prvním zásekným bodu, zásekním, nevím, jak to říct, každopádně 50 Royal Giantů je mých, dobře, jdem další bitvu. Tak, další hra, no tak tohle jsou čistě speciální znaky a pár písmenek, tak to číst fakt nebudu. Půjdeme Royal Gianta a ten exit byl skvělá volba na tuhle challenge. Teď to ještě tornádneme a ať hodí cokoliv, tak to myslím, že zastavím. Ježiši Kriste, to je tak strašně špatný deck to, co hraju. Kdyby to někdo hrál proti mě, tak budu nadávat. Tak Night Witchku jsem si úplně nepředstavoval v této challenge. Tak jak prošla tou sekerou, to bylo skvělý. Takže Night Witchka v pohodě. A i Spiritka by se měla postarat o tyhle. Bombastický. Jdeme exíka dozadu a zkusme to ještě jednou. Mimochodem ten Lightning moc nepoužívám, co? No fakt ho moc nepoužívám. V minulý hře jsem ho použil asi jenom jednou. Princezna skvěle hozená. To schvaluju. To bylo ještě hezčí Goblin Gang. Kamaráde, ty už se na tuhle hru fakt vyser. Teď ještě vyplácal log. Nazdar Sparky. Jestli ještě hodí zep nebo něco, tak teďka už to fakt nepřežije. Dobrý, ještě jsem měl pro jistotu zep. Dobrý, Tower Down. Teď hodí Royal Genta před to, že jo. Ne, hodil princeznu, tak ti mi ještě víc pomohl. Ty vole, kdyby tohle někdo hrál proti mně, tak budu nadával, taky je to cancer člověk, že má v deku Royal Giant a že má v deku všechny ty cancer karty, rozumíte? Dobrý, tak jo. Sparky nechcípnul. To je v prdeli. Dobrý, žiju. Betty pod Ragem. OK, Sparky. Tak ten byl dobrý. Dobrý, další výhra. A fakt se budu snažit mluvit rychlejš a já jsem zjistil, že se na tu hru čím dál tím víc soustředím. Ne, že bych vyhrával víc jak dřív, ono je to možná ještě horší než dřív, ale jo. Další výhra je tady, to už je třetí výhra. Jsme v polovině challenge a video má 17 minut. To není dobrý. Zkusíme to zrychlit a asi vám to budu i víc prostřihávat, ty části, kde nemluvím. Dobrý, hrajeme proti týpkovi ZZL Zbas ZZ. Dobrou noc, přeju. Tak jo, začneme exíkem dozadu asi opět. Nebo ne, i spiritkou dozadu. Toho exíka bych si docela šetřil. Týpek taky neví, jak začít. Tak jo, to nebylo moudrý. Tak ten byl totálně zbytečný.
On taky použil fireballku, OK. Jsme si nějak tak rovný teďka s tím Elíkem, oba jsme udělali kravinu. Sakra, jsem Royal Giant hráč a už se vysmívám. Vidíte to? Vidíte to, jak jsem zmatený? Ta Royal Giant karta je úplně prostě to, ne? Špatná hodně, hodně špatná. Ach jo, 2 minuty, dvě... Tak, ale Ogi, soustřeď se, meleš úplný voloviny. 2 minuty 10 dokonce. Tak, ne 2 minuty, 2 minuty. Royal Giant dozadu, nevím, jestli vystartoval s plným Elíkem, ale... Možná má výhodu elixírovou, teďka v tuhle chvíli. Ty idiote, pojď sem. Já fakt nevím, co mám dělat teďka, tady ten týpek, ne, že by hrál až tak dobře, ale má na mě dost dobrý karty v tuhle chvíli. Ne, Inferno, ty vole, do p***le. Ona je to challenge, kde je v každém deku Royal Giant a já jsem si nevzal to Inferno. Tak to je skvělý. Další push, tak to už fakt nevím, jak ubráním. Kam jsem to odtáhl, ty vole? Skupný Inferno, zase to všechno postralo. Dobrý, Wizard to zvládnu, teda Exit to zvládnu proti Wizardovi. Teď je Fireball, jasný. Tak, teď závěrečný push, OK. Teď nebo nikdy. Tak asi nikdy. OK, super, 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 takže druhá prohra je tady. Nice. O bože, miluju, když prohrávám, tyve, to je úplně nejlepší pocit prostě, když hrajete proti Royal Giantovi a od vám rozseká towerku. S tímhle deckem budu pokračovat, 6 výhry asi nedám, je mi to už nějak tak jedno. Hraju proti Royal Giant hráčům, jsou tady určitě hráči, kteří to hrajou i normálně a jsou zvyklí hrát s těma deckama, mají třeba nějaký fakt dobrý, to já fakt nemám. Ach jo. Yes! Já jsem vzal i tu banditu, ty vole, dobrý, ty vole. Ten elektrovizár mě nezastaví. Yes, pojď za něj. Pardon, to jsem neřekl. Poprvé se mi povede pořádný push a týpek to rozdrtí 2 elixírovým logem. Díky, super, fakt super. Teď teda ten... Tak ten typek musí být teďka totálně bez elíku. What? Defendit Royal Giant Lightningem? To už mi v tu chvíli nepřišlo úplně vhodný. 30 vteřin do konce a to je dilema. Úplně jako v té minulý hře, dokážu to udefendit nebo ne? Nevím, já fakt nevím, má něco, má spell? Já jsem zapomněl na tohle. Super. Double Royal Giant. Cancer confirmed, ok? Cancer confirmed, dobrý. Ještě dvě, tři rány, jedna. Ještě jedna rána, 3, 2, 1, teď good game, easy. Až mi z toho účest odletěl. Takže 4. výhra. Docela bych se styděl, kdybych jich nedal 6. Abych řekl pravdu tak jako opravdu. Už se tady do toho motám, ale... 100 Royal Giantů, ježiš, já jsem je tak potřeboval, tady jich je kolik, 150, no tak to je skvělý, Royal Gianty fakt sbírám úplně hrozně moc. Chci Royal Gianta mít na levelu 13, i když ho mám teďka na 11. Jo. Nasrát, kamaráde, ještě že ten spell mám, ten mě zachránil už v tolika hrách. Vlastně hned asi po první hře jsem ho tam dal, že jo. Až jsem se trošku za to, ups. On fakt ragenul tu nightwitchku, tak už to vzdává, nebo to byl opravdu ubohý tah? Každopádně nemá elixír, oproti mě už vůbec ne, teď jsme možná tak stejně na to... Teď má, on má šípy, do prdele. On má i lock? Aspoň je sranda. Ty vole. Teď, tyjo, ale on dorovnal skoro. Teďka hodí elektrovizarda. Nightwitchka. Já bych musel počkat, až ještě přiloží něco. Jinak se to nevyplatí. Jinak bych prohrál. Yes, Nightwitchka, Bendita. Oh! Ježiši. Tak kdyby teďka přiletěla Super Rage, tak ta Bendita ho zničí. Chlapa jednoho. Ne, dobrý. Tak teď jak udefendit jeho Royal Gianta? On už tam hodí lock, sledujte. Nehodil tam lock, OK. Ne, bandit, zlá bandit, hodně zlá bandit.
Wow, on neměl šipy, on neměl nic dobrý. Exit na towerce a dorovnáváme. Konec. Elektrovizard je, OK. Konec tohohle videa dnešního. Debil challenge! Teď máte ten řev, po kterém jste toužili celou dobu. Ani 5 výher jsem nedal. A další challenge už rozhodně zapínat nebudu. Za všechno můžou Royal Gianti. Fakt, úplně o ničem tato challenge. Requestneme si 3 mušky, ty to je lepší karta než nějaký Royal Giant. Moudro pro dnešek. Dámy a páni, nehrajte Royal Gianti. Buďte tak hodní. Díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, nezapomeňte ho ohodnotit lajkem, pokud se vám líbilo, nezapomeňte napsat komentář, pokud se vám líbilo, přihlašte odběr a můžete kliknout i na zvoneček, ať máte upozornění na moje videa, ať si můžete do toho komentáře napsat, že jste první a ať pak máte celý večer dobrý pocit. Díky, že jste sledovali, mějte se krásně, těším se na vás zase u dalšího videa, miluji jako nevím co, jako míchečka. Mějte se krásně, milu, mějte se krásně a čau. Blbost, blbost tato challenge.